Každý vždycky chtěl nějaký mít svůj sen, nebo má. A můj to byl jenom ten, že chci být nějaký hezký počítač a být nějaký hezký studio. Už jsem si o to kdysi pokoušel, ale maminka mi to nedovolila. Nevadí, já vám aspoň dneska ukážu, že já to zkusím tak získat. Ukážu vám můj pokojík. Toto je můj pokojík, ale dneska tu bohužel blácha není. Ale to nám přece nevadí, protože náš úkol je získat nejlepší setup. Doufám, že ten setup získám jednoduše a že se nebudu muset moc tlápit. Tak já jdu teda zjistit, kdy mi jede autobus a já pojedu. Takže jedeme lidicky v 11:35, tak já už jdu na nádraží. Takže lidicky už tam běžím, vidíte to. A musíme se lidicky dostat do města. A z města se dostaneme prostě do města a tam zkusíme někde sehnat počítač. Moje máma mi dala na počítač 5599. Takže dnešním videu to tak znamená, že budeme mít ten nejhorší setup a potom budeme mít úplně ten nejlepší. Takže už je tady, já si jdu sednout a dám tu město. Takže už mám 2 minutky, tak a jsme tady. Tak jsme tady. Tak já teda vylez na halu a jsme reálně ve městě. Nejvíce počítač se tady málo kde prodává, ale znám jednoho cápka, který prodává, má přímo belák plných setupů, počítačů a dalších, tak se tam pojďme vždycky podívat. A ještě je nejlepší, že on to má u PC zadarmo, nebo ne zadarmo, ale můžete se jít podívat, že můžete se pouze podívat a on tady ten týpek, který to podává, není. Takže vidíte, toto je přímo můj vysněný sen. Máte taky takový nějaký vysněný sen? Potom to jsou nějaké PlayStationy, televize, potom tady jsou nějaké mobily a potom tady je tento. Vypadá, že tento byl nejlevnější a ta kláves netpá hrozně a ten monitor, mně se to nelíbí. To má pouze 33 Hz. To se mi nelíbí a úplně nejlevnější je tady tento. Tak vypadá, že asi víceméně kolik stojí. Podívám se na cenu. 3000? To mi přímo dala maminka. A tak co už mám dělat? Tak já se na vždycky ozvu, jak už budu doma a budu to tam mít. Takže lidi, mám to tady. Není to úplně nejlepší, ale co už takhle mám dělat, ale dá se tu aspoň hrát nějaké hry, třeba dnes nějaké auta, tak já se vám pozvu po 8 hodinách. Takže vždycky už jsou 3 hodiny odpoledne a nedá se jen vzát, ještě furt hlavu, ale už mě to přestává bavit. Maminka mi řekla, že jdu zatopit, přestává mě to bavit. Není to ono, ale je to strašně špatný, dokonce i odhlas tady je. Zkusím třeba vždycky něco plodat. Tak já to jdu plodat, tak co tu dělají 2, to je jedno. Nashledanou, tak se vždycky, když si to někdo se odvést a já jdu zát mamince, co bych potřeboval ještě naučit třeba 1000. Mami? No, synáčku? No, neposlala bys mi ještě 1000? A co s tím chceš udělat? No, já si chci koupit můj vysněný počítač. Tak jo, ale pouze pro dnešek. Tak jo, mami, ahoj. Takže maminka mi poslala 1000 a já si jdu vzít skateboard. Takže už vždycky jedu a udělám timelapse. Takže vždycky už jsem tady a jdu tam. Takže tak. A jdu se tam podívat na tento setup, nechci si dělat na cenu, ale stojí, mám vždycky, když jsem na to chtěla říct, mám přímo, lidicky mám přímo 10 999 korun.
Takže to znamená, že by mě v tom pádě, no nevím, podívám se a stojí to, lidičky, mně se splnil sen. Jo, lidičky, mně se to splnilo, stojí to 9998. Jupi, tak já mu to napsat, já mu to zavolat. Lidičky, můj sen je právě splněný, tak já si to jdu vzít. Lidičky, už budu doma. Lidičky, setup mám zabalený, už mám play někde doma nahoře, takže jdu se vždycky podívat. Zapnu ten oheň, zase jdu se nahoru, 1, hop, a teďka vždycky se mě stačí otočit. Takže vždycky jdu se podívat, co to tam je, tak 3, 2, 1, teď. I mám lidičky tady, ale maminko na mě bude strašně naštvaná. Já si lidičku jdem zahlédnout Fortnite a napište mi do komentářů, jaké sny byly zase vaše. Za like a odběr.